co, já povím ahoj. Já povídám taky ahoj. Já to neslyším, Miláčku, promu. To byl dneska den. To byl. Co je? Nic. No co je ti? No tak já... Aha. Nepravovat. No to je ohromný, zase nervy, viď? Ani se neptej. Já jsem úplně vyřízená. Něco se stalo nebo co? No nic to. Akorát, že přišel telegram. No přišel telegram, tak ty baš ti neprobovat, prosím tě. Prosím, ještě nikdy nám nepřišel. Tak si to a pak budeš mluvit. Přijedu v pátek 13. No. Cekejte, líba. Teta Helena. No to je konec. No, teda je. Prosím, někdy tady byl naposled? Na Štěpána. S tím zápasníkem, nebo co to bylo zač. Vypadal přece jak gorila. Já tu babu zabiju. Ale věř mi, já ji opravdu jednou zabiju. Pane Bože, proč mě tak trestáš? Ty se přece smilováváš nad nějakým cizím člověkem, proč by ses jednou nemohl smilovat nade mnou? Ale prosím tebe, uklidni se. Já jsem klidný. Já... Hysterii to nespravíš, no. No jistě, já to nespravím. Hysterii ty mi dáváš tohle to... Ovšem, to je tvoje teta. Moje teta to není. Já žádnou takovou tetu nemám. To je. A proto udělám jedinou věc, která je správná, já odjedu k bráchovi. No to je nápad. To je výborný nápad. No samozřejmě, teď vím, tak Láďa má 3 děti. No tam můžu... si ty tvý nervy určitě přijdou na svý. No to je pravda. No tak. Prosím, proč ona hezky jezdí k nám? No nevím. Proto asi má zase nějakýho novýho mužský a bude nám ho chtít představit, víš? No. Dávej chtivá, že to dál nejde. Já ti něco povím, já na ty její gorilky už jednou pro vždycky nejsem zvědavý. To už je čtvrtý chlap, který ho nám představuje. Erotomanka jedna. Co pak to? Ale jestli bude u nás zase celý týden, jako posledně, pamatuješ? No to víš, no. Že bude. Krknala koma. Já teda, Dašenko, ty mě znáš, já snesu všechno. Ale opravdu všechno. Já bych jí odpustili tu její hitparádu mužských. Ale jestli mě něco štve, tak to je právě to její hamounství. Co? A ty si myslíš, že mě ne, jo? No tak proč jí něco neřekneš? Jo. Proč se musí vždycky nakvartírovat k nám? Tady snad existují nějaký hotely a restaurace, ne? Tak dobře, no. Já jí to teda řeknu. Když myslíš? No to teda myslím. Nebo tohleto. To mě taky štve, ty její věční danajský dary. Podívej se na to, to mě teda pije krev. Co návštěva, to porcelánový rafan. To je nádherný tohleto, to je dílo, lidová tvořivost, no. Když jsi se vydováděl, jo, tak jdej zase hezky spát. A proč? No, protože ono už je 17:30, víš, ona tady může být každou chvíli. No to se ono přijde dneska? No teď je 13. ne? Dneska je 13. Ne, 33. No jo, 13. je pátek. No moucta. Že by se snad oholil, ne? No to víš, kvůli tetičce. Celý žhavej. A teď kofry. Rychle, uklíč všecko, vem tu vodku, rychle dáme. Ty Ameriky vezmi taky, ať se tětička užívá, ale ne za mý peníze, já nekradu. Počkej, a co ta kachna? Jaká kachna? No naše, nechci se najít. No teď už přijde tetička, prostě tu kachnu máme velice rychle schově, ale ne do ledničky. Jo. Někam do skříně nebo do kredence. Jo. Víš, jak tetička nám posledně z ledničky zlikvidovala ten polárkový dort rychle. A taky ulít ten štrůdl. Tohle jsi měl ulít? No ulít, tak to za tím schově, proto zase. Tohle to je blázinec. No jist. Už to všechno máš? Jo, všecko. No. Tak já jdu, jo? Ahoj, Dášenko. Tak tady mě máte. Dostali jste telegram? Jo, to jsem ráda. Moc se na mě nekoukej, zase jsem trošku přibrala. Víš, a Luzik je doma? Ano. Jo, tak a na ty šaty se taky moc nekoukej. To víš, do autobusu je to akorát. No, já se pak rychle převlíknu, víš. A tak, no jo.
Teda ten byt by se teď moc šiknul. No a kde pak je Lojzík? Lojzíku? Rukuji vám, tatíčko. Já jsem tady. Ahoj, Lojzíku, ty kluku špatnej. Pojď sem, ať můžu dát pusu. No, víš, Lojzíku, já jsem hrozná ženská. Ale ne. No, přepadnu vás, ani se nezeptám, ale... jestli vám to nevadí. Ale vy jste stejně pořád doma. Za to já nevydržím doma ani chvilku. Já pořád někde courám. Já to mám ale po tátovi, Dášenko. Já ho neznám. Tvoje máma byla úplně jiná. No, no a kam si mám sednout? To je jedno, to je fuk. No. A tajle, a snad jste se někam nechystali. Nebo jo? Totiž, no chystali. Ale vlastně nechystali, protože já jsem tedy... Teď jsem byl nějakou dobu nemocen, jako marot. No tak musíme šetřit. No, to už Lojza má ledviny. Jo. No, a nejen ledviny. Lojza má taky už leta, tak se nedíš. Ledviny? A jej, to u nás v Oužlabicích je listonoš. To nevadí. Jak on se jenom jmenuje? Moment, já si vzpomenu, nějak od F. Fra, fro... To je jedno, to... Bože, tam má skleroza, víš to. Je, ale to já jsem vám tuhle potkala jednoho známýho, nějakýho nováka z Vejhonu. Pamatuješ, Dášenko? Já jsem tího holka nemohla vůbec poznat. A taky mu povídám, no pane Novák, vy jste se ale změnil, když jste byl takovej baculatej, růžolící, ani brýle jste nenosil, pleš jste taky neměl. No, utíká to, utíká. A víte, co on na to? Promiňte, já nejsem Novák, ale Habrle. Já pam, ale děte, to jsou mě věci. Tak vy jste se jméno změnil. No, to tak se na to podívejme, už se ani Novák nemenujete. No, stávají se v životě takovýhle věci. Jo, Lojzíku, když o tom mluvíme, když tě trápějí ledviny, musíš hodně pít. Je, já o tom teď mluvím taky a já mám takovou žízeň. No, nemáte tady něco? Stačí trochu vodky, v nejhorším třeba i rum. My alkohol zrovna nemáme. To víš, když má Lojza ty ledviny, veď? To, no. Ale mohla bych ti udělat sodovku. He. Tak sodovku teda ne. Tak hluboce jsem ještě neklesla. Nepovídejte, že tady nemáte kapku něčeho tvrdýho. No tak, jak já jsem byl teď nemocný, tak nepiju. No. Dáša ta nepila nikdy. Já nikdy skoro nepila. A potom taky vezmi si, když žiješ dlouho z nemocenský, tak se musíš holt uskrovnit. To se teda dost divím. Pokud vím, tak jste se nikdy moc neodbejvali. Jak to? A na Štěpána si tady pařil ještě jako kvartální notory. Jo, ale Helenko, to bylo na Štěpána. To bylo na Štěpána. Herná, jest to tady budeme takhle sedět na sucho. Ale to ne. To vůbec. Dašenko, postavte se na kafe, Mel tady tam vzadu v kredenci. Počkej, nikam nechoď, Mel tu piju v kantině každý den. Aha. No tak aspoň cigaretu tady nemáte. Ale to jo, ne. Kde je tady, byla ta jedna cigareta? Včera vykouřila. No tak. To je smůla. Teď vidím, když je to takhle, tak si budu muset skočit pro něco sama. To je na. Ale prosím tě, dej s tím pokoj, tedičko, taky chyba je na tobě. Kdyby zbývala napsala, že přijedeš, tak jsme mohli tady něco, ale si pak můžeme pořád myslet. Ale za to já jsem na vás myslela. Přinesla jsem vám prezent. Helenko, to nemuselo být, to, že si děláš takovou škodu. To... Ne, já s prázdným nikdy nechodím. To mě snad znáš. Podívejte se, měli poslední kousek, už prej nebudou. No to jsme teda měli, ale štěstí. Taková nádhera. Dašenko, hezkýho postav těm ostatním pejskům, ale opatrně, ať ho nerozbiješ. Takovou drahocennost, to mi je. Moc krát děkujeme, tetičko, moc. No, cože ty tak sama? No jo. Žádnej doprovod. Jak to? Nic. Tak já vám to teda povím všechno, děti. No podej by někomu jinému by se svěřila, když ne nám, rodině. Počkej. No ale s tím Budulínkem, jak jsi tady byla naposled, s tím už je teda Šmitec? Co? Trvalo to 2 měsíce a pak za mnou přijela jeho manželka. Prosím tebe. No, a tady tvrdil, že je vdovec. Ne? Jo, to tvrdějí všichni, pěkný vdovec. Podvodník a lump to byl. A ještě ke všemu se třema parchl. Dětma. Ne. Jo. On má děti, podívej se na to.
Ale je to taky trošku tvoje vina. Já jsem říkal, nemůžeš každému hned na první pohled věřit přece, Helenko. Letech takhle naletět. Počkej, já bych nezapomněl. Ty jsi tady posledně zmínila něco jako o svým zaměstnání, že s tím snad chceš seknout, nebo jak to dopadlo? No, taky, že asi seknu. Já se chci odstěhovat do Prahy. Do čeho? No, do Prahy. No, co je na tom divnýho? V Praze je aspoň život. Pořád se něco děje a místo v účtárně to najdu vždycky. A možná, že třeba nebudu dělat vůbec. Jako, že bys vůbec nedělala? No. Já... Je tak... Ty někoho máš. No, to čeláno. Tak se přiznej, jen se přiznej. Když už si na to narazila, já jsem si dala inzerát. No a? A myslím, že to tentokrát vyšlo. Už měsíci píšeme. Jo. Co on? No, moc fajn člověk. Nobl. To se hned pozná, jak píše a tak. No. Jo, vy si jenom píšete? No, zatím. Ani fotku mě nechtěl poslat. Říkal, že prý až potom, až přijedu do Prahy. Jo, tak... On je z Prahy. Aha. A kde jste si jako dali schůzku? Totiž to je tak. Do bytu na poprvé jsem za ním hned nechtěla. A v kavárně se mi to zdálo takový nedůstojný. Aha. Takže... Takže přijde sem k vám. K nám. Já vím, Dášenko, že jsem vám to měla říct, ale... když mě na to moc záleží, aby jste ho napřed okoukli, abych byla moc ráda. Helenko, já jsem se do toho nechtěl původně vměšovat, ale jednou ti to stejně říct budeme muset. U nás bytě přece není možný pořádě. Taky to řekni ty, prosím. Podívej se, já ti slibuji, že je to naposledy. Ale, co když to zase nevyjde, Helenko? Posledně si nás taky neposlechla. Já vím, Dášenko, ale když já jsem byla tak... zamilovaná. No, prosím, možná, že jsem husa, ale Dášenko, něco mě říká, že tentokrát to bude ten pravej. No, podívej se. Vydělává 2500 měsíčně. Má vlastní byt a psal, že bych se k němu mohla nastěhovat a starat se o domácnost a o něj. On má vlastní byt? No. No tak počkej, to zase není tak špatný. Že jo? No jistě, právě. Všema no, tak deseti. Proto jsem vzala si několik věcí navíc, aby se s tím nemusela poslat. K nám? Vám. Počkej. To bys byla u nás tedy častěji. No právě. No podívej se, pro začátek bych mohla spát u vás a potom, až bych se k němu nastěhovala, tak bychom se vydali častěji. No to bychom se vydali. No. A, neříkala jsi, že chceš něco ještě nakoupit? No jo, vidíš právě. Lojziku, kde mám kabelku? Tady. Tak, děkuju. A prosím tě, nemáš padesátník? Padesátník, jo. No. Já bych potřeba tomu mýmu zavolat, jestli už nešel, víš. Ale buďka funguješ na náměstí. To nevadí. Bože, děti, já jsem vám tak rozčílená. Budete k němu hodný? No jo. Slibujete mě to? Ale nejde přece o to, jestli na něj budeme hodný my. Ale důležitý je, aby byl hodný on. No, máš. Děti, vy jste ke mně oba tak milí. No tak. Chtěla jsem až potom, ale však vy to užijete. A moc vám za všechno děkuju. Dášenko, to je sen. To se nám snad jen... zdá být. No, přitom my jsme ji ani neuvařili kafe. No, my jsme ji neuvařili, já jsem říkal... Ale prosím tebe, co ty jsi říkal. No? Ty jsi hlavně na ní nasazoval, víš? Přitom ona je to vlastně
z gruntu hodná ženská. Strašně hodná. Strašně. Teď za těch 10 000 můžeme koupit dopředu nekonečně ten... Lizo. Co? S tím počkej. To nejde. Teď musíme hlavně přemýšlet, jak bychom to celý napravili. Že? Teď ona nám může dát ještě. Ale prosím tě, dát mi... Může, možný to je. Co by ne? No to je fakt. No? Opuštěná ženská šetří celý život, když ona by... Ježíš, pane, dáš, jo. Jde pak. Já to říkám vždycky. Člověk se nemá ukvapovat, ale to ty hned, ať si jde do hotelu, ať si užívá za svý, že jo. A přitom ona by klidně za těch 10 000 mohla žít týden v internacionálu. Týden. Najednou buď chytrá. No. Tady tohle schovej tamhle, tohle tamhle a naj... Počkej. Co uděláme s tím jejím tímhle budulínkem, když ho přivede? Já myslím, že bychom ji tady jako, víš, měli nechat samotný. My jako jít. No, a postele bychom ji měli půjčit. Jo? A my bychom mohli třeba klidně přespat u našich, to by šlo, ne? Přijdou, já řeknu, pojď sem, chlapče, tady no. Máš moje pyžamo. No, a já bych mohla převlíknout. Jeho? Jeho postele. No to jistě, no a teď, je, tak bylo hromný. Ale jak jsme najednou... Altruisti, co? No najednou, to jsme byli vždycky. Ale vždycky, prosím. Co to je? No, že jsme takový nezištní, jako... No nezištní. On taky 10 000 změní úplně situaci, že jo? To jo. Jo, hele, ne, aby si toho nápadníka zase vymlouval. No já. No jako poslední. Ale prosím, tě chce být šťastná, tě šťastná. Jedině, co povím, já stejně na nějaký takový citový ovlivňování vůbec nevěří. To je taky pravda. Víš? No jistě. Mě tebe nějak vymlouvali. No, stejně jsem si tě nakonec vzala. To je ale zajímavý. Mě zase varovali před tebou. Víš? No jistě. Ale, že jsi mi to nikdy neřekl. No teď to víš. No to je zajímavý. Jak dopak asi pak byl ten snaživej brabeneček. Tvoje maminka, viď? A to je právě teď důležitý. No. Ty tře. Dobrý den. Promiňte, vy jste paní Horová? Ano, račte si přát. Totiž vy máte tetičku jménem Helena Krčková, že? A už vím. Ukažte. No pojďte dál, pojďte dál. Tetička nám už naznačovala. Já vás nebudu dlouho obtěžovat. Ale ne, nás neobtěžujete, ne. Tetička si jenom na chvilinku odskočila. Hnedka bude zpátky. Jo, ona je tady. No ano. No tak klid, všechno dobře dopadne. No. Nechcete si sundat kabátek? Ne, děkuju. Ne. Já jsem tady opravdu jenom na skok. No tak, když byste byla tak laskavá, dovolíte. Ne, tam je špajs. Prosím? Já půjdu napřed, jestli dovolíte. Prosím. To je můj manžel. Dobrý den. Dobrý den. Těší mě Hora. No to je ten pán, co přišel za naší tetičkou. No prosím, račte dál. Přejete si kávu. Ne, děkuji. Tak, když dovolíte. Aha, tak víš, že vy máte zájem o naší tetičku, ano? Ano, tak trochu. No počkejte, trochu, klidně, nebo neříkejte nic. Vy byste patrně rád, než se vrátí, slyšel o ní nějakou informaci, ano? No to bych opravdu moc rád. Posaďte se, prosím. No tak, to není moje teta, to je její teta. No to je snad jedno, ne? No prosím, pracuje v Úžlabicích, v Kovosvitu. Jako, ale to je úplně jedno, jako účetní. A najednou si vám umanula, že se přestěhuje do Prahy. No. Nám se to s paní jaksi nezdá. Asi máte své důvody. No pochopitelně, protože představte si vdova, kdo ví, co od Prahy čeká, opuštěná žena, město plné nástrah, svodů, znáte to? No jistě. Ovšem něco jiného by bylo, kdyby se našel takový solidní, tlust... Seriózní. Seriózní. No.
prostě slušný člověk. No. Hlavně muž. A, já vám rozumím. No fajn. Takže podívejte se, kamaráde. Herrgott. Vy mě začínáte být ohromně sympatický. Děkuju. Já jsem taky hned, jak jste vstoupil, poznal, že máte o tetičku upřímnej a nepředstíraný zájem. No tak to jo, to zájem mám, ovšem. Vy si možná myslíte, ale že... Ale jestli něco myslíme, nemyslíme, na tom nezáleží. Ona nám teta už sama něco naznačila. Jenomže je v tom jistý háček. A sice? Můžu to říct? Co? Já nevím, já bych, snad aby si radši počkal, až se teta vrátí, ne? Dobře, já počkat můžu, až se teta vrátí, ale pak to nebudu moc všechno tak před ní dobře říct. Podívejte se, vůbec se neostychejte. Naopak, bude lepší, když mi řeknete všechno. Výborně. Já prosím, ne, že bych vás chtěl nějak ovlivňovat, ale no zkrátka nejste první, který se o ní zajímá. To mě ovšem zajímá. No, pane, tady už jich bylo. Malý, velcí, tlustý, hubený, dokonce jeden plešatej, i zrzavej tady byl. No, a co byste řekl? Ona všechny odmítla. Taková ona je. Ale to sem přece nepatří. Patří? No konečně to je věc názoru. Já tím chci jen říct, že naše tetička není leckdo. Představte si ženu, která je vnitřně citlivá, jemná, plachá, zkrátka člověk z lepší rodiny. No tak bože, proč by si nevybrala, že ano, nemám pravdu? Ano, ano. No a co takhle peníze? O těch se náhodou nezmínila? No dovolte. Já myslím, že jde především o člověka. Otázka peněz je snad vedlejší, ne? Abych se vám přiznal, ne vždycky. A ne docela. No tak, když nic jiného, tak jste aspoň upřímný. Ale můžete, pane, klidně spát. Naše tetička v žádném případě není insolventní. Naopak mohu vás ujistit, že celý život šetřila, ukládala víc do spořitelny. No jistě, dokonce... To bude teta. Omluvíte mě? Co jsme si řekli? Jen mezi námi? Samozřejmě. No tak. Tak už mám všechno a bez projty. Teď ti v kocem, ty nemáš rozum, teď my jsme z těch peněz celý pryč. Ale o tom nemluv. No. Radši vem tady to kafe, jdi postavit na vodu. Jo, a volala jsem toho mýho, on už nebyl doma. Psst. Ani nemoh. Jak to? No, on už sedí vedle. No. Bordie, a co mám dělat? No, jít dál. Ale tak teď přece nemáš trémoty. No, tak mě aspoň řekni, jak vypadá. No tak já nevím, jak bych ti to, no tak pojďme se. Gerard Filip to není, že jo, on je trošičku při těle, víš, ale jinak je docela sympatický. No, jo, hlavně teď je mladý. No, mladý. A co mu říká Luizy? No to ještě nevím, ale... No. Ale právě jsme si říkali, víš, podívej se, kdyby se ti ten tvůj líbil, víš, takže byste klidně mohli ty a on přespat u nás, víš. My bychom šli někam jinám kvůli tobě, to víš. Teda, Dášenko, to vám nikdy nezapomenu. No. A jestli mě to vyjde, tak vám ještě koupím novej nábytek. No teď. No, jak vypadám? No. Bezva. Jo. Tak já jdu vařit to kafe. No, tak. A drž mě palce. Dobrý večer. Ahoj. Tedičko, máš tady návštěvu, ukaž. Já ti to vezmu. Děkuji ti, Lojzíčku. Tak vás konečně poznávám. Já jsem Helena Krčková. No, ukažte se. Trošku jsem si vás teda představovala jinak. No, ale člověk si za ta léta naučí skromnosti, že ano? Potěšení je na mé straně, milostivá. Já vás tady nechám na chvíli teď o samotě, než tam Dášenka něco ukuchtí, tak já jí tak vždycky cibulku nebo něco. Děkuji ti, Lojzíčku, děkuji ti. No, a neposadíme se? Máte velice milé příbuzné.
Zřejmě vás mají rádi, že? O, to ano. A vy máte též tak milé příbuzné. Ano, též, taky. Dášo, pojď sem. Je to v pořádku. Mohla na něm oči nechat. No, to jsem viděla. Jak to? No, přece vidím, ne? Ale víš, co mi v předsíni šeptala? Ne. Že když to s tím amantem vyjde, tak prej nám dá na novej nábytek. Ne. No jo. To opravdu řekla? No to řekla. No, mě jsi to až oblil, pojď, prosím, nemáš tady náhodou už tam prdličku koněku? Nemáš. Proč? Protože jsi všechno schoval pod gauč. Krkoune, teda. Ty se zase vyznamenal. Tak, pravej Francouzák, to si dáte. No, přece to musíme nějak oslavit. Ne, děkuji, já nebudu, vážně. Ale děte, s váma nic není. A proč pořád mlčíte, proč nic neříkáte? Nechcete alespoň Ameriku? Pravé Winstonky? Ne, ne, děkuji. Já spíš dumám, kde na to všechno berete. Chcete to vědět? No, moc rád. Je to sice tajdu, ale vám to řeknu. Vyhrála jsem. Co to je? No přece. Neznám. No přece Mates. Vyhrála jsem Matesu. Jo, takhle. Jak vidím, tak docela dobře se bavíte. Ježiši, já se chovám jako malá holka. No, nezlobíte se, Lojzíku, nalej dášence a sobě. Já se půjdu převlíknout do lepšího. Já jsem tady hned. Jenom si z kufru vemu nové šaty a odskočím si do ležnice. Ale tetičko, neblázni, přeci se teď nebudeš převlíkat, že? Ty vypadáš i tak báječně. Musím udělat nějaký dojem. Klidně si dejte zatím rundu bez země a já jsem v cukuletu zpátky. Když jinak nedáš, tak my se napijem. No bodej, ono taky odmítnout francouzský koněk, to by byl úplný hřích. Nemám pravdu, my na tebe ovšem počkáme. Tak dobře, já jsem tu hned. No a dělej, ať jsi tu brzy. Co jí říkáte? Co? Co? Já nevím. Jak to? Vy jste říkal, že je plachá. No. Jemná. No to je. A hlavně šetrná a tohle. Ale no tak tohle všechno, ona jenom kvůli vám. Bože, co pak to nechápete? No je to přece žena. Chce na vás udělat dojem, to je to. Já bych váma, já bych ji sebral z fleku, věřte mi. Asi máte pravdu. No. Promiňte. Prosím, prosím. Co je? To jste nemusel, ukažte. Já to vrátím. Ne, to je dobrý, dovolíte. Prosím. Co to děláte? Co si... Lojzo. Pane? No tohle je ale absolutní drzost. Okamžitě s tím! $50,000. 90. 140,000. Podniková kontrola zjistila, že chybí 150,000. Tetička fingovala podpisy na výkazech, inkasovala výplaty do vlastní kapsy. Takže, žádný Mates? A já jsem poručík Marvan z kriminálky. To není pravda! Já vyhrála Matesu! Já jsem opravdu vyhrála Matesu! Na mou duši jsem vyhrála Matesu! No, tak půjdeme, paní Kačková, půjdeme. Jaký? Jo, pane Hora, co jste mi to radil? Abych ji z fleku sebral? Tak já vás asi poslechnu. Takže, pojďte venku, nás čeká vůz. Takže vy nejste? Je mi líto, ale asi nejsem. Ježíš, tak on není. Taková sprostěrna. Dobrou noc. Okamžik. Ještě něco. Dovolíš. Je to rovnej 10,000. Ona nám je sice dala, ale já kradený neberu. To je v pořádku. Dobrou noc. Je tohle vůbec možný? Možný je všecko.
Ale jedno je jistý, že jsme měli půl hodiny 10 000 a teď máme zase... No tak. Promiň. Ovšem, tetičku, tu máš za všecky prachy. Jo. Kde je za stůl? Já vím. Vítám ty, já ale už já nemůžu. Jsem... Ne, já už nemůžu. No dobře. Dobrý večer. Já jsem přišel za paní Helenkou Krčkovou na ten inzerát. Prosím.